Vážené dámy, vážení pánové, milí spoluobčané Pardubického kraje. Dovolte mi, abych vás jménem samosprávy Pardubického kraje pozdravil na prahu roku 2020 a popřál vám pevné zdraví, hodně štěstí a pokud možno klidné prožití celého roku, jak v osobním, tak pracovním životě. My jako samospráva Pardubického kraje v roce 2020 končíme již páté volební období a čekají nás krajské volby, kde se vzájemně utkáme o vaši přízeň. Nicméně to není to nejdůležitější. Nejdůležitější je si uvědomit především hodnoty, na kterých stojí naše společnost, hodnoty, na kterých stojí Česká republika, které jsme si v uplynulých letech připomínali při různých oslavách. Ať to bylo 100. výročí založení Československa, anebo 30. výročí svobody, tedy 30 let od sametové revoluce. Myslím, že v roce 2019 se ukázalo, že nám chybí velký kus vzájemného respektu a tolerance k různým názorům. A musím konstatovat, že doufám, že rok 2020 v tomto bude lepší. Lepší v tom, že si budeme více naslouchat, že budeme schopni naslouchat argumentům protistrany a zamyslet se nad tím, co říká druhý. Není úplně dobré pro žádnou společnost, pokud probíhají nejrůznější demonstrace či probíhá diskuze ve veřejném prostoru pod tlakem. Byl bych rád, kdyby rok 2020 byl skutečně v tomto poněkud jiný, abychom vnímali problémy české společnosti a také problémy Evropy a ostatně i celého světa. Ostatně příroda nám to říká, je zde velký problém například se suchem, je zde velký problém s kůrovcem, jsou zde zásadní problémy, které mohou ovlivnit život každého z nás. A mám pocit, že se někdy zabýváme malichernostmi a vzájemně do sebe útočíme. Doufám tedy, že rok 2020 bude v tomto smyslu jiný. Přál bych to nám všem, přál bych to České republice i Pardubickému kraji. Pěkný rok 2020.